A je tady další díl našeho kočičího seriálu, tentokrát s Petrem probereme koťátka. To bude takový asi nejhezčí téma našeho seriálu. Koťátka. Tak kdy nám kočka ty koťátka vlastně přinese? Tak, kočka bývá v březí nějakých 57 až 70 dní a poté se rodí právě krásná koťata, která vlastně opravdu většinou bývají zdravá, vitální, a tam je velice důležité, aby vlastně kočka byla též na to psychicky, fyzicky připravená, to znamená, nesmí být příliš mladá. A kočka většinou bývá skvělou matkou, o koťata se stará skvěle a opravdu všechno, co koťata potřebují, tak je naučí. Tam třeba po tom třetím, čtvrtém týdnu opravdu koťata třeba už okoukají to, že chodí sami na záchůdek, takže kočka už je přestává čistit, takže koťata jsou velice učendivá, jsou čistotná, takže vše, co potřebují, právě mají od své matky. Jinak, co se týče toho kojení, tak třeba koťátka pijí nějakých 5 až 7 týdnů. Pokud pijí mléko déle, je to jenom dobře, protože kočka potom, nebo to koťátko má potom opravdu takové lepší návyk, jako psychicky je vyvinutější, je takové vyklidnější. A tam třeba je zajímavá věc, že třeba koťata pijí, tak oni vlastně mají takzvaný takový ten mléčný krok, že vlastně oni, když sají, tak vlastně jakoby šlapou, to vlastně potom i potom dospělosti. Když kočka třeba vyklidina, hladíme ji, tak vlastně může šlapat také. Takže, jak říkám, kočky jsou skvělými matkami a potom jsou takhle krásná koťátka. Dobře, tak kočka je skvělá matka a teďka teda ta kočka, skvělá matka, opustí to koťátko a staneme se vlastně matkou my. Jak bychom se vlastně o to koťátko měli starat, nebo jak mu vytvořit ty podmínky? Tak tam jde o to, že vlastně zhruba kolem toho 12. týdne se koťátko odebírají, každý na to má trošku jiný názor, ale je to aspoň ten 12. týden věku života koťátka. A to kotě už je právě nějakým způsobem připravené na to, aby mohlo jít do domácnosti. Už má právě ty základní hygienické návyky a když se ho odebereme, tak samozřejmě tam je velký stesk po sourozencích, po své matce, tak potom, když se ho odebereme, tak, nebo když se ho vezmeme domů, tak mu právě musíme nabídnout hlavně právě tu lásku, hraní si. Takže malé koťátko vyžaduje hru, není to o tom, že si ho někde dáme do kouta, ani tam si bude hrát samo, ale vyloženě se musíme věnovat. Jde vůbec jakoby koťátko naučit nějakým návykům? Dá se. Nedá se říct přímo koťátko, ale samozřejmě kočka, jak se vyvíjí od toho kotěte, tak určitě by tam nějaký návyk a vlastně i by to cvičení kotětem nebo kočky mělo být. Protože kočka sice není pes, to je pravda, ale měli bychom kočku naučit takým způsobem, aby nám to nevadilo, aby nám to třeba nebylo nepříjemné. Je u toho důležité to, aby jsme vždycky byli vytrvalí, to znamená, když něčím začneme, tak opravdu jeden den musíme dodržet, druhý den taky, aby ta kočka pochopila, že má něco dělat nebo dělat nemá, a nikdy netrestáme fyzicky. Jo, to v žádném případě, protože ten vztah kotěte a člověka je hodně, nebo celkově kočky, je hodně právě takový křehký, takže nikdy netrestáme fyzicky. A tam kolikrát stačí kočce třeba jenom říct ne, opravdu důrazně ne, a ta kočka to pochopí. Jo? Pokaždý, když něco udělá, takže kolikrát, když tu kočku známe, pozorujeme jí, tak můžeme ještě než to udělá, tak jí právě říct ne, tak ona se třeba zastaví. A nebo třeba potom hlasitě tleskneme, kočka si to uvědomí. Jo? To samé třeba platí při hře, protože potom kočka, když už je trošku rozdováděná, je to opravdu šelma, tak ona začne zatínat ty drápky víc, začíná to opravdu třeba bolet. A pak třeba stačí jenom říct třeba au, máme to třeba i s mojí Hany tak naučené, řeknu au a úplně cítím, jak ty drápky už skáka zatíná zpátky a vlastně přestává kousat. Takže to, co nechceme, aby kočka dělala, tak ji dokážeme naučit. A dokonce, pardon, dokáže i to, že dokáže třeba i aportovat, to znamená, nosí nám hračky. To vím, můj syn má kočku, která říká Tequila teda, a opravdu skutečně mi poslal i videozáznam, jak kočka nosí balonek. Když si takovéto roztomilé koťátko přinesu domů, tak kam si ho mám dát, aby mu bylo dobře? Můžeme koupit třeba nějaký pohodlný plíšek, to znamená nějakou pohodlnou látku, aby se tam cítil dobře, aby se tam mohl zachumlat. Dám mu tam třeba nějakou deku, s kterou se opravdu bude cítit dobře, a dáme nějaké místo, které se mu tom kotěti bude líbit. To znamená tak, aby na nás dobře vidělo, bylo vlastně součástí naší rodiny. Aha, takže já ho takhle umístím, jo, do plíšku. Teď mu tam dám nějakou hračku, jo? A to koťátko, myslíš, že pochopí, že to je jeho místo? Tak jde o to, že kočka má svoji hlavu, takže ona si sama najde místo, kde si ji bude líbit. Takže ona může lehávat v tomto plíšku a zároveň může třeba si přijít, že půjde někde na skřínce lehnout, prokouká, lehne se na topení, protože mají rádi teplo. Takže samozřejmě kočka není pes, takže pes má to svoje místo, jasný, neměný, kdežto ty koťátka vy to měnit budou. Koťátko nám pije mléko, a jak my ho vlastně přeučíme na tu tuhou stravu? Tak s tím nám už pomáhá sama matka.
sama kočka, protože zhruba od nějakého třetího, čtvrtého týdne věku koťátka, tak ona začíná, když je venkovní kočka, začíná nosit potravu, to znamená nějaké ty myšky, ptáky a podobně, už jak je přikrmuje a koťata začínají jíst pevnou stravu. Takže od nějakého třetího, čtvrtého týdne je to kombinace. Ona samozřejmě nějakého toho pátého, sedmého týdne minimálně kojí. A potom, když už si to koťátko přinesne v tom 12. týdnu, tak už mléko nepodáváme. Tam vlastně už té otázky vyloženě té pevné stravy, takže tam dáváme zase velice kvalitní granule, případně můžeme dávat vlastně i nějaké ty kapsičky nebo konzervy. A zase velký důraz na to, aby to byla kvalita, aby tam byla dostatek masa, protože kočka masožravec, takže je to velice důležité pro její zdárný vývoj a vývin. Ano, výživa koček, to je kapitola sama pro sebe a proto se jí budeme věnovat příště.